Jdeme. Já jsem Zdeněk Zezula, jsem předsedou zapsaného spolku Dokořán Rumburk a my v Rumburku provozujeme čajovnu a v čajovně různé kulturní pořady, přednášky, divadla, hudbu. V rámci toho, že jsme blízko u hranic, tak využíváme vztahu s německou stranou, takže si užíváme to, že jsme sice daleko od Prahy, ale máme tady také své vyžití. Podílíme se na festivalech, na festivalu Neisse Film Festival, což je filmový festival, který probíhá v Německu, Polsku a Česku a mimo jiné také u nás v Čajovně. A dále na Mandava Jazz Festivalu, což je obdobný festival zaměřený na jazzovou muziku. A v loňském roce jsme měli společný projekt s evangelickým sborem z Neusalza Špremberg a během roku jsme pořádali mimo jiné štamtiš česko-německé debatní kroužky, což se natolik osvědčilo, že v této tradici pokračujeme i dále. Můžu říct, že se těšíme přízni návštěvníků z Německa, kteří k nám rádi jezdí a my zas naopak si užíváme to, že můžeme jezdit k ním do Německa.